Takže čau lidi, my jsme Letus. Dneska v tomhle videu budeme s tatím míčem. Půjdeme na stadion a budeme hrát fotbal. Takový denní vlog, bude tady přespáčka, opejkačka, kráviny venku a máte se na co těšit, takže my se asi uvidíme, až budeme kopat. Takže lidi, když se blížíme pomalu k stadionu, tamhle je. Náš poslední člen kanálu tady opět není, takže buď ho ještě dneska uvidíme, se uvidíme, až budeme hrát fotbal. Takže lidi, teď jdeme k Masaryšce hrát fotbal. Teď se bavíme o jednom zážitku, který byl strašně dobrý, protože tady budete, hele, další video bude, kde to celý říkáme, kde vám všechno říkáme. Je storka taková. Išel jedno vajíčko. Išlo jedno vajíčko. A pan Berazor. Pak už něho nebylo ani vajíčko. My se uvidíme u Azeričky, tak zatím čím. Takže lidi, teď hrajeme ten fotbal, je to tým já, tady ten Čubík, to Gombis, to znáte určitě taky. Je Dáňa kameraman, Patrik, a to je Vítě, to taky znáte. Dáme si fotbal, asi moc točit nebudeme, možná si potom vezmu do ruky mobil, ještě uvidíme a až máte nějaký záběry, řekneme výsledek, takže my jdeme teď hrát. Máme v fotbale, jsme všichni vyřízení, dopadlo to pro můj tým 10-4, to uvidíme asi na té zahradě. Lidi, teď jsme si byli pro věci a on tady batu, tady má batoh, tam ti dva mají batoh. Takže lidi, teď jsme tady na stadioně s Patrikem, jsme tady nahoře, kluci jsou tam dole, Gombis. Teď jsme tady, no, tady je takový hezký nebe, tak Felíme tady, teď to ho nebudeme moc točit, není to tady moc zajímavý, jinak Jablonec, že se vám ozveme teda potom a zatím čau. Patrika borde. Takže lidi, teď je ze mě parkourista, takže podívejte se na mě, jak tady skočím. Takže lidi, odložili jsme si věci a teď jdeme na prozkoumávačku. Lidi, teď jdem do té jeskyně. Není tady živě. Tady. Lidi, tak už jsme vylezli, jdem tam. Ale my se trošku bojíme. Lidi, tak teď jdem znova. Do píči teda, jak to snad jdem. Hej Patrik, běž s Gombisem dopředu a musím být vzadu, abych svítil kamera novou. Takže lidi, prozkoumáčka bohužel nevyšla, ale jestli byste chtěli prozkoumáčku, tak za 15 lajků tam půjdeme. Když jsme tady kopeme nějaký něco na grill. Teď jsme přišli už, tady jako chvilku jsme tady kluci skáčou na trampožce. Tady máme věci naše. Tam už se dělá fire. Tam tady jsme s Míšou připravili oheň. To nám ještě jednou tak dá to odběr na Letus. Lidi, teď jsme tady řešili trošku něco s Páťou ohledně toho řevu, ale bude to v pohodě a už na grillku nějaký ty klobásky, slaninku, takže pofalíme. Je tady večer, už se hlásíme, jsme v boudě zalezlí, ale máme snad zprávu. Bohužel nás jeden člen dopustil. Dáňa. To je Páti Rumeno Komp. Slyš to. Slyš to. Chejte, my teď vlastně budeme objednávat pizzu. Jo, za chvíli objednáme pizzu. Že dobře. Tak co? Lidi, pojďte se v Eriku. Nežmi. Takže lidi, už jsme vzhůru, tady máme, tady vypadá, už máme i zbaleno docela. Tady máme všechno zase jako to, zase jsme mu zapít na všechno. Dobrý, mám to, Lidi, tady tím záběrem se s vámi loučíme, možná tam dáme ještě nějaký záběr, jak Gombis chytá, pak to jde. A my jsme Letus
a loučíme se s váma, tohle byl náš celodenní vlog a zatím čus.